V této animaci si ukážeme, jak tabulce jednoduše kopírovat. Uvidíme, že kopírování v tabulce je naprosto stejné jako v běžném textu. Ukážeme si dva nejčastěji používané způsoby pro kopírování textu. Nejprve se naučíme kopírovat pomocí schránky. Myší si označíme text v první buňce a pak v panelu nabídek úpravy zvolíme příkaz nabídky Kopírovat. Tím jsme vybraný text uschovali do schránky pro další použití. Stejného výsledku dosáhneme, když stiskneme kombinaci kláves Ctrl C. Nyní kurzor přemístíme do prázdné buňky, kam chceme obsah skopírovat, a stiskneme klávesu Ctrl V, nebo zvolíme v panelu nabídek úpravy příkaz nabídky Vložit. Vidíme, že se nám do buňky skopíroval text, který jsme si před chvílí uložili do schránky. Dalším způsobem je kopírování pomocí myši. Tentokrát si označíme obsah jiné buňky, který chceme také skopírovat. Nyní stiskneme klávesu Control a za pomoci stisknutého levého tlačítka myši přesuneme text do jiné buňky. Stisknutá klávesa Ctrl zajistí, že se text nepřesune, ale skopíruje.